Vážené a milé dámy, zahájili jsme 16. ročník ocenění českých podnikatelek. Ten prostor, který vytváříme, to není pouze o vítězství a úspěchu v rámci projektu, ale to, co je pro mě velmi významné, je vytvoření prostoru, kde si ženy mohou porozumět, rozumí si velmi rychle, mají velmi často pocit, že jsou poprvé na tom správném místě, kde mají okamžitý kontakt s dalšími ženami, protože nás spojí jedna věc. Je to právě ta touha odhodlání, je to ta nekonečná pracovitost a vytrvalost, se kterou jsme naše firmy založili. Je to vlastně ta láska do toho vložená, to nadšení. Také někdy ta nutnost pro vlastní přežití a proto, milé dámy, i když máte pocit, že třeba to není pro vás, nebo že nemáte šanci uspět, nebo že máte pochybnosti, jestli je to prýma být v takové větší komunitě žen, tak ano, věřte mi, budete nadšené, není to o vítězství, je to o tom, co můžeme udělat vzájemně pro sebe. Jmenuji se Helena Kohoutová, jsem zakladatelka projektu a upřímně se na vás těším. www.oceněníčeskýchpodnikatelek.cz